Zdarec lidi, hlavně zdravím všechny, co hrajou Minecraft. Já jsem Blackender a je to asi den, co jsem si založil kanál na YouTube a chci vás přivítat u mýho úvodního a taky krátkého videa, protože nechci tohle nějak moc dlouho dávat na YouTube. To nahrávání je tam docela dlouhý, ale tak přece jenom. Takže chci vás uvést vlastně do středu dění, co budu dělat videa. Budu dělat videa hlavně na Minecraft. Hodně budu dělat na různý nápady, různý, já nevím, návody, triky, různý stavby a takové kraviny, let's playe. Ale jelikož mám teďka problém s Minecraftem, nějaký s multiplayerem, takže nebudou multiplayerový dobrodružství, ale bohužel jenom single, epic výpravy a tak dále. Takže pod tohle první video vám dám odkaz na kanál, hlavně kontakty, najdete mě na Skypeu. Na Skypeu jsem dennodenně od 4 do takových 8, možná 10. No, už teďka je vlastně 7:30, no to je jedno. Takže na Skypeu mě najdete, budu odpovídat lidem, budu se vám snažit odpovědět na různé dotazy, na různé návrhy, na co bych měl natočit videa, co chcete a tak dále. Takže já vám děkuji za shlédnutí tohohle strašně rychlého videa, protože není čas, jo, musím brát taky ohledy na školu a na život. No, škola, žádný moc výkon. No, asi ze 3 předmětů propadám, to je jedno. Ale jelikož musím brát ohled na čas, tak moc času není na nahrávání, ale budu se prostě pokoušet s vámi povídat na Skypeu a odpovídat vám na vaše dotazy a různý návrhy na videa. Takže já vám děkuji za shlédnutí tohohle strašně krátkého videa, protože opravdu nechce se mi to dávat na tu YouTube moc dlouho. A dám vám pod to různé kontakty a různé takové věci. Jinak díky a ahoj, váš Blackender.